Dobrý večer, děkuji za představení a především chci poděkovat organizátorům za pozvání a také vám za hojný účast, takže ještě jednou děkuji. A vzhledem k tomu, že už jsem byl, že byla přednáška hezky představena, tak se rovno do toho vrhneme a začneme s tím, co vlastně myslím pod tím. Počkejte, já si to možná radši přehodím, jo, to bude lepší. Co myslím pod tím vlastně mluvením s mozkem, jeho vlastním jazykem, nebo jinak řečeno kódováním. Ukážeme si to rovno na tom příkladu, ty vizuální, zpracování vizuální informace. Když máme nějaký vizuální vstup, tak ten přejde očami a přijde vlastně do kortexu, do mozgu, kde vlastně aktivuje nějakou podmnožinu neuronů. A když dostaneme nějaký jiný vstup, tak se stane to samý, ale to aktivuje nějakou jinou podmnožinu, nějaký jiný vzorec neuronů. A vlastně to, co my říkáme kódování, je vlastně to, že přesně ten vzorec, konkrétní vzorec neuronů, který ten stimul vlastně aktivuje. A vlastně celá ta dogma neurovědecká, hlavně teda na úrovni senzorického zpracování, ale upřímně i v mnoha jiných aspektech, vlastně stojí na tom, že skutečně prostě si myslíme, že ten vzorec je to, co kóduje ten stimul. Jinak řečeno, kdybychom aktivovali třeba nějak uměle zvenku přesně ten samý vzorec těch neuronů, tu samou podmnožinu, tak bychom docílili vlastně v něm toho samého stimulu. Tohle je vlastně ta dogma, na základě který budeme v podstatě zakládat všechno to, co vidíme dál v té prezentaci. No a už asi tušíte, že vlastně ta téma je právě to, že my bychom přesně tohle co chtěli dělat. My bychom chtěli vlastně aktivovat nějaké vzorce neuronů v kortexu, abychom vlastně mohli přímo s ním komunikovat a něco s tím dělat. Těch věcí, proč bychom chtěli přímo komunikovat s mozgem, neprostřednictvím našich smyslů, ale přímo, je vícero, ale ta asi nejzajímavější skupina věcí jsou různé klinické aplikace. Například pro to, že bychom chtěli nahradit ztracený sluch, zrak lidem, kteří teda ten smysl nemají, nebo naopak vlastně nahradit ztrátu výstupu. Když ztratíme část těla, můžeme ji nahradit nějakým třeba robotickým ramenem v případě ruky, ale pak potřebujeme udělat nějakou přímou komunikaci mozku s tím ramenem, které by bylo schopné s tím ramenem hýbat. A to je teda ten druhý příklad. Nebo pak samozřejmě i u více extrémních případů, jako je třeba locked-in syndrom, kdy vlastně pacienti jsou úplně odřezáni od světa a tam by bylo skutečně skvělé, kdybychom měli jakoukoliv schopnost s nima komunikovat. Takže to jsou takové příklady toho, proč bychom chtěli vytvářet vlastně takovéto rozhraní mozek-stroj, kde bychom vlastně uměli propojit nějaký umělý digitální systém přímo s tím mozgem. No a tenhle z té přednášky se budu zabývat jenom jednou z těchto aplikací, konkrétně teda s tím případem, kdy chceme nahradit zrak. A tady jenom velice stručně ze začátku řeknu tu základní ideu, ta je víceméně velice jednoduchá. Ten nevidomý pacient by měl na sobě nějakou kameru, třeba někde na brýlích, která by snímala ten svět před ním. A vlastně v každém časovém momentě to, co by prostě ta kamera snímala, by se nějakým způsobem, a teď to je ta velká otázka, muselo přeložit, řekněme, do toho jazyku toho mozgu a ten kód se tak pak poslal do toho mozgu, kde by vlastně zaktivovalo to nějaký neurony a tím pádem by ten člověk měl nějaký vněm a v ideálním případě by ten vněm byl samozřejmě co nejblíž tomu, co ta kamera vtedy vidí. To je ta základní idea. Ta otázka právě ale je, jak překládat ten obraz, který ta kamera vidí, do toho jazyku těch neuronů, a o tom budeme mluvit dnes. Takže ta osnova přednášky pak bude taková, že si nejprve představíme jakoby ten hardware, jaké způsoby ty komunikace, jaké systémy existují vůbec, jak s tím mozgem komunikovat. A taky si budeme hodně mluvit o jejich limitech, kde jsou, co vlastně funguje a co ještě nefunguje. Pak si promluvíme o tom, jak vlastně ten vizuální systém vůbec funguje, jaké je tam to kódování, proto abychom mohli vlastně pochopit tu další část, kdy už pak se teda konkrétně koukneme na ten v větším detailu na tu problematiku ty kortikální vizuální protézy.
Pak vám konečně ukážu trochu, co děláme konkrétně my jako naše výzkumní skupina, což je modelování vizuálního systému nebo všeobecně mozgu. A na závěr to všechno spojíme a doufám, že vám ukážu nebo vás přesvědčím na jedné specifické aplikaci, jak může takové modelování vizuálního systému vlastně přispívat právě k vývoji takových těch kortikálních protetických systémů pro obnovení zraku. Tak. Rozhraní mozek, stroj. Možná to taky můžete poznat pod slovem nebo spojením Brain Machine Interface, BMI v angličtině. Tak ta první myšlenka, kterou tady chci říct, je jenom, že tyto rozhraní mozek, stroj nejsou žádné sci-fi, jsou tady s námi už desítky let, především ve formě kochleárních implantátů, které už velice úspěšně vlastně nahrazují sluch. A myslím, že tady byla minimálně jedna, jestli ne několik přednášek v rámci tohto ročného cyklu Týden mozgu na tuto tému. Nicméně těch aplikací už je více. Taká další skutečně rozšířená už je hluboká stimulace mozgu, kde vlastně pomocí nějakých velice dlouhých elektrotypicky skutečně aktivujeme nějaké jedno malé místo v mozgu, což je do určité míry docela primitivní, ale už je přitom hodně nemocí, kde s tím můžeme i s takovým velice jednoduchým přístupem vlastně hodně pomoct. A to jsou už prostě stovky tisíc lidí, které takhle chodí možná implantované s takovýmito přístroji. To znamená, že ten všeobecně ta idea těch rozhraní mozek stroj rozhodně není něco sci-fi. Nicméně věda jde dál a je teda hodně teda věcí, které bychom chtěli zlepšit. Ten jeden velký problém takovýchto jednoduchých systémů je, že vlastně těch kanálů, přes které oni dokážou komunikovat, je hrozně málo. V případě ty hluboké stimulace tam je většinou jsou jednotky nebo dokonce jenom jeden kanál. A samozřejmě proto, abychom dělali cokoliv více sofistikovanějšího, třeba navrátit zrak, což vyžaduje že jo, prostě tisíce pixelů, které bychom potřebovali ideálně možná 100 tisíce miliony, tak prostě těch pár kanálů není dost. Tam se taky teda něco dělá, třeba se vyvíjejí takovéto elektrodové pole, tohle je takzvaný Utah Array, pole elektrod 10×10, to znamená 100 elektrod, které v skutečnosti už jsou i implantované v pacientech, ale zatím to ještě neprošlo skutečně do klinické praxe, je to jenom prostě v nějakém testování. Nicméně, ještě teda víc dopředu, jeden ale velký problém je, nebo ne jeden, je, že všechny tyhle ty systémy, o kterých jsem mluvil, a hlavně ty poslední dvě, vlastně jsou na principu nějaké elektrického snímání a elektrické stimulace. To ale má docela hodně problémů. Ten první problém je, že když takovéto elektrody vlastně vkládáme do mozgu, tak ten mozek moc se mu tomu vůbec nelíbí a ta imunitní reakce toho mozgu velice rychle obalí tu elektrodu vlastně s nějakou izolační tkání, která vlastně zabrání šíření toho elektrického pole, přes které ta elektroda komunikuje a tím pádem v podstatě je k ničemu. Další velký problém je, jak jsem už říkal, ten malý počet kanálů, to už jsem zmínil. A třeba další problém, a těch je mnohem víc, ale možná ty hlavní, je také, že používáme tady vlastně přímé elektrické pole, které jde do mozgu. To není úplně dobré a třeba to může způsobit i nějaké menší epileptické vlastně příhody nebo podobně, takže se s tím je potřeba pracovat velice opatrně. Právě proto se teda vyvíjejí i úplně nové technologie, které, a tady jsem teda si vybral asi dvě takové nejslibnější, které vám rychle představím. Ta první je optogenetika, což je teda technika, která už funguje velice dobře, přes 20 let v podstatě úplně transformovala neurovědy a funguje skvěle už v zvířetech, ale do ty kliniky se jenom pomalinku začíná dostávat. Ta idea ta vlastně je taková, že my jsme schopni vlastně pomocí genetické manipulace vlastně modifikovat neurony tak, a mimochodem ta genetická manipulace může být pomocí viru třeba, tak jak fungují vakcíny některé nové, že jo. Ale jsme teda schopni modifikovat neurony tak, že když na ně zasvítíme světlem, tak ty neurony se aktivují. A ta idea pak vlastně je, že když máme takhle
modifikovaný kus kortexu, tak můžeme vzít třeba malý LCD display, takové, jak máme třeba někde na mobilu, a vlastně svítit do toho mozgu nějaké vzorce světla, které budou aktivovat nebo vytvářet vzorce aktivity v tom kortexu. A tohle je teda velice slibná technika, která už je i v lidech. Byli první lidi, u kterých byla sítnice takhle modifikována, taky v případě nevidomých lidí. Ale do kortexu to ještě teda se nedostalo. Ale prostě přichází to. Druhá metoda, kterou chci zmínit, je možná jako méně revoluční, ale je velká šance, že vlastně bude jako dřív se dostane do ty praxe, a to jsou takzvané flexibilní mnohokanálové elektrody. Ten důvod, proč flexibilní, je ten, že když jsou flexibilní, tak mnohem méně dráždí ten kortex, když jsou tam implantovány, a tím pádem je tam mnohem prostě lepší ta biokompatibilita. Také se mnohem lépe dají ve velké hustotě do toho kortexu dát. A ten důvod, proč jsem si je i zmínil, že je možná už znáte, protože je to právě ta technologie, na kterou sází Neuralink od Elona Muska, o kterém jste možná slyšeli. V jeho případě ta idea je, že ta flexibilní elektroda je vlastně jenom jedno flexibilní vlákno, které se vlastně doslova takovým šicím strojem, a tady vidíte tu špičku toho šicího stroje, dá vlastně do toho kortexu našít a tím pádem vytvořit velice jako kvalitní mnohokanálový interface mezi tím mozkem a vnějším prostředím. Já jenom zmíním, že Elon Musk na tohle určitě nemá patent, je mnoho různých laboratoří na světě, které vyvíjí různé jiné konfigurace těchto flexibilních elektrod, ale on je rozhodně ten asi nejznámější. Tak jo. Kromě těch problémů, o kterých jsem mluvil, je tady ale ještě jeden zásadní problém, kterému se právě věnujeme my v mé výzkumní skupině, a to je skutečně ten fakt, že i když takovéto hardwareové nebo biohardwareové systémy bychom už měli třeba rovnou zítra, měli bychom je v pacientech, stále zůstává jeden velký problém, a to je, co vlastně posílat, jakým jazykem komunikovat přes to rozhraní, přes ten interface s tím mozgem. A tady bych chtěl jenom zkusit trošku jako líp konceptualizovat tu základní myšlenku. Zase to bude konkrétně v tom případě ty vizuální protézy, ale ono to v podstatě je to samé pro různé jiné případy. Tak u normálního člověka ten vizuální vstup přejde přes oko a nakonec doputuje, promiňte, do primárního vizuálního kortexu, kde vlastně aktivuje nějaký vzorec neuronu. V případě ty nevědomého člověka s protézou, ta situace je taková, že ten obraz se dostane vlastně do kamery a pak je potřeba ho přeložit pomocí nějaké funkce F, prostě pomocí něčeho, do vlastně příkazu pro ten kortikální implantát, který pak následně aktivuje zase nějaký jiný vzorec aktivity v tom kortexu. A ta dogma teda vlastně je, ta neurovědecká dogma je, že pokud ty dva vzorce A a B jsou hodně blízko sebe, hodně podobné, pak se nám podaří i v tomhle tom případě, aby ten člověk měl v něm toho teda vizuálního vstupu. A to je teda naše úloha všeobecná, je najít to F také optimální. A vlastně to, co pak dělá má skupina pomocí modelování, je vlastně to, že když se nad tím zamyslíme, tohle je vlastně extrémně zložitý problém, protože na jedné straně tady musíme brát v potaz to, že ta kortikální protéza je nějakým způsobem výrazně omezená. My vůbec nemůžeme jakýkoliv neuron aktivovat, jak chceme. Tam jsou nějaké velice zásadné omezení. A zároveň to vlastně vyžaduje od nás skutečně detailné chápání toho, jak ten vizuální kortex vůbec ty věci kóduje. A tohle je prostě dokopy prostě extrémně těžký problém a není možné, aby si člověk prostě sadnul s kávou a zapřemýšlel a našel prostě nějaký dobrý protokol, jak tohle co dělat. A proto my vlastně tvrdíme, že by bylo dobré vlastně vytvořit de facto model nebo simulační prostředí, ve kterém můžeme celý ten systém takhle simulovat, vlastně studovat něm a pochopit, jak ta protéza s tím mozkem komunikuje,
A pak na základě toho vlastně postupně vyvíjet a i optimalizovat takovéto protokoly a tím pádem vlastně akcelerovat celý ten vývoj těch protéz. A to je přesně, co děláme, o tom budeme dneska mluvit. Předtím ale, než vám to všechno ukážu, jak to modelujeme a jak to funguje, tak musíme začít s tím, že si dáme rychlej kurz vizuálních neurověd, protože musíme si nejprve vysvětlit, jak vůbec ten mozek tu vizuální informaci kóduje. Takže vizuální informace přichází přes oči a pak se zastaví v tyhle malé oblasti lateral geniculate nucleus, LGN, budu zkráceně o tom mluvit, kde se toho až tak moc neuděje, ještě se k tomu vrátíme, ale pak přichází ta informace tady sem dozadu, do primárního vizuálního kortexu, kde je teda to místo, které nás zajímá, kde budeme implantovat náš implantát. Tak, ten kortex sám o sobě je komplexní síť neuronů, která má několik vrstev, v těch různých vrstvech ty neurony mají jiné spojení, jiné vlastnosti. Nicméně, bohužel do detailu tam jít nemůžeme dneska, ale ta zásadní věc pro vizuální kortex je, že ty neurony nějakým způsobem reagují na vizuální vstupy. A to je nejlepší vysvětlit pomocí konceptu takzvaného receptivního pole. To znamená, když máme tady nějaký neuron v tom vizuálním kortexu, který má takovéto receptivní pole, co tím myslíme je, že ten neuron v tyhle oblasti má rád tmavé stimuly, nebo tmavší než pozadí, a tady taky, a v tyhle oblasti má rád světlé stimuly. To znamená, jsou dvě hlavní konsekvence takového receptivního pole, jsou, že jednak ten neuron ignoruje cokoliv, co se ukáže v části toho toho vizuálního pole někde mimo a reaguje jenom na stimuly v téhle oblasti. To je jedna věc. A pak druhá věc je, protože to receptivní pole má takovýto protáhlý tvar, když se třeba ukáže tomu neuronu takovýto protáhlý, řekněme, proužek, který je hezký proložen tím receptivním polem, tak ten neuron bude na ně hezky reagovat. Ale pokud ukážeme tomu neuronu otočený stimul, který není hezky proložený tím receptivním polem, to znamená, ta bílá část je proložena i těma černými částmi receptivního pole, tak ten neuron nebude na ně reagovat. A vlastně konsekvence toho je, a to je taková zásadní vlastnost neuronů v primárním vizuálním kortexu, že mají radí protáhlé stimuly, v podstatě reagují na nějaké hrany, na nějaké rovné čáry, ale jenom ty správné orientace. Každý neuron má rád jednu orientaci a jednu pozici ty čáry. A samozřejmě pak v tom kortexu můžeme mít hodně těch, každý neuron má trošku jiné receptivní pole, v jiném místě, jinak rotované, v jiné velikosti. Tak, nicméně, kromě těchto vlastností jednotlivých neuronů, co je pro nás, nebo pro tu dnešní, ten dnešní příběh důležité je, že tyto receptivní pole jsou vlastně nějakým způsobem organizovány na povrchu toho kortexu. To znamená, pokud my si tady zvětšíme povrch toho kortexu, takže tohle je celé náš povrch, tyhle malé části toho vizuálního kortexu, tak pokud máme tady neuron, který má tady v tomhle rohu receptivní pole, tak když budeme postupně tím kortexem, tak budeme vidět, že ty receptivní pole se postupně posouvají. To znamená, de facto to znamená, že vlastně to vizuální pole vlastně je nějakým způsobem mapováno na povrch toho kortexu. A pak ono to stejně funguje i pro ty orientace. To znamená, zase tady máme vlastně jak zvětšený počet povrch toho kortexu a pokud jsme udělali experiment, kterým jsme změřili tu preferenci každého toho neuronu, jakou orientaci má rád a zakódovali tu orientaci takhle pomocí těch barev, tak tohle je vlastně to, co nazýváme orientační mapa, která nám vlastně ukazuje, kde v tom povrchu kortexu najdeme neurony, které mají rádi různé orientace. A vlastně ta idea je, že když takhle máme několik neuronů vedle sebe, jo,
tak všichni mají rovnaké receptivní pole s rovnakou orientací. Ale když se posuneme kousek dál, tak se ta orientace už změní, ale je zase někde jakoby blízko. A když jedem už někam úplně dál, tak se změní i pozice, i třeba ta orientace. Jo? Takže máme tady vlastně reprezentaci ty pozice a orientace paralelně zakódovanou v tom povrchu toho kortexu. Tak. A samozřejmě všechny tyhle ty funkční vlastnosti, o kterých jsem teďkonc mluvil, jsou nějakým způsobem konsekvence ty neurální sítě, kde jsou nějaké velice specifické spojení mezi neuronama, které vlastně jim dávají tyto vlastnosti. A bohužel vůbec nemám čas dneska mluvit o všech těchto spojeních nebo ty architektuře, ale je jedno konkrétní pravidlo nebo jedno konkrétní typ spojení, které je velice důležité zase pro ten náš příběh dneska, a to tady chci zmínit. Co vidíme tady, je vlastně experiment, kde se nejprve změřila ta orientační mapa na povrchu toho kortexu a pak se tady vlastně injektovala barva, která obarvila axony všech neuronů, nebo vlastně spojení všech neuronů, které byly lokalizované tady u toho vpichu. A vidíte, že ten vpich je v takové, řekněme, zelenomodré oblasti, což odpovídá nějakým orientacím. A vidíte, že většina toho zabarvení, v podstatě, což nám říká, že tyhle neurony se spojují tady třeba s těmato, většina z toho zabarvení je v podobných barvách. Což nám vlastně říká, že neurony v primárním vizuálním kortexu se preferenčně spojují s jinými neuronama, které mají rádi tu samou orientaci jako oni. Jo? Orientace se navzájem spolu spojují. To je jedno pravidlo. Těch pravidel je víc, ale tohle je klíčové pro to, co budeme vidět později. Tak, úspěšně se prošli takovým crash coursem vizuálních neurověd a můžeme se teda znovu vrátit k té kortikální protéze a teď už si o ní řekneme trošičku víc do detailu, jak by to mělo fungovat. Tak, tady bych teď zmínil, že budeme mluvit o jednom konkrétním vizuálním kortikálním systému, s kterým pracuje profesor Eduardo Fernández ve Španělsku, což je, on vlastně vede teď, pokud vím, jenom jeden z dvou klinických testů na světě, které skutečně takovéto systémy už testují u lidských dobrovolníků. V jeho případě ten protetický systém využívá právě takovéto elektrodové pole 10x10, o kterém jsem mluvil, které vlastně už je zavedeno u lidských dobrovolníků přímo v tom primárním vizuálním kortexu. Tady vlastně vidíte fotku Bernie Gomez, což byla první dobrovolník, který tuhle proceduru podstoupil. A vlastně v každém momentě mají vždy implantovaného jenom jednoho člověka a teď vlastně před pár týdnami naimplantovali čtvrtého. Ten implant vždy jde do mozgu jenom na 6 měsíců, protože tohle je velice skorý test a proto kvůli bezpečnosti se to implantuje jenom na relativně krátkou dobu. Tak, teď. Tohle, co se už ví v podstatě 50 let z různých jiných experimentů, my víme, že a takhle vlastně na tomhle tom principu zatím fungují všechny ty různé prototypy takových vizuálních implantátů, kde vlastně pokud máme tady dvě místa v kortexu, které se dívají na tuhle část vizuálního pole, nebo mají prostě receptivní pole ty neurony v těchto místech, řekněme tady, tak když bychom tam zavedli na ty místa elektrody a aktivovali jich, tak ten člověk bude tam mít takové v podstatě amorfní lokální vněmy. Budeme tomu mluvit tečky, ono to je, určitě se to jako hodně liší od místa k místu, ale budeme tomu mluvit tečky. To znamená, co vlastně jsme schopni aktuálně dělat, a tak skutečně vlastně taková je představa, že by ty první implantáty fungovaly, že budeme s nimi vytvářet něco takovou jako tečkovou
tečkové vnímání. To znamená, kdyby ten člověk zrovna se koukal na nějaký A, tak se mu z těch jako teček, které zodpovídají těm elektrodám, které má v mozgu, nějakým způsobem vlastně vytečkuje takové A. Taková je ta jako představa. Samozřejmě musíte si uvědomit, že jo, jak jsem říkal, a tohle je skutečně asi to nejsofistikovanější, co v dnešní době máme, tak máme tady 100 elektrod. To je jako v nejlepším případě 100 teček. Ono to není ve skutečnosti 100, protože nikdy všechny ty elektrody nefungují a podobně. A z toho teda jako úplně toho moc neuděláte. Takže z toho je jakoby vidět, já se mluvám, že jsme jako hodně v plenkách, skutečně to jenom začíná, nicméně prostě cesta tam vede jenom přes postupné zlepšování, ale zároveň je pravda, že ta jako je určitě po světě hodně týmů, které se jako tím zabývají a snaží se to vylepšovat. A ta hlavní hra v současnosti je skutečně, jak udělat těch teček víc, jak dostat do toho mozku více elektrod, aby bylo těch teček víc a tím pádem bychom mohli vytečkovat jako hezčí a komplikovanější vzorce. Nicméně, to, o co se snažíme my v mé skupině, je, vlastně si klademe otázku, dalo by se to dělat líp, dá se tady něco jako systematicky zlepšit. A vlastně ta skutečná otázka vlastně je možné, abychom, protože já se ještě omlouvám, jsem zapomněl říct, že když se nad tím zamyslíte, to, co ty aktuální protézy dělají, a je to jakoby vidět tady, oni vlastně využívají jenom kódování ty pozice, která v tom kortexu je. Ale úplně ignorují ten fakt, že ten kortex kóduje i třeba ty orientaci těch hran. A to je přesně ta otázka, kterou my se zabýváme. Je možné vymyslet, jak zapojit do kódování i tu orientaci. V podstatě mluvit s tím jazykem, líp mluvit tím jazykem toho kortexu. To je ta otázka. Tohle je ta všeobecná otázka, nicméně, když si začneme, my se ji snažíme řešit, řekněme, mnoha způsoby, nicméně v momentě, jak si tu otázku položíme, můžeme využít ty orientační mapy, to kódování orientace, tak hned narazíme na další problém. A to je ten, že ve zvířecích experimentech, kde se tohle co většinou dělá, tak my samozřejmě ty orientační mapy můžeme jednoduše změřit. Ukážeme různé orientace stimulů, měříme, co ty neurony dělají a podle toho zjistíme, OK, tady je neuron, který má rád tuhle orientaci, fajn. Ten problém ale je samozřejmě, že my tohle co nemůžeme udělat u nevidomých lidí, kde vlastně protézu chceme implantovat. A ten problém s těma orientačními mapama je, že oni nějak jako vypadají víceméně stejně u všech, ale je to trošku jako otisk prstů. Oni vypadají stejně, ale každý člověk jí má trošičku jiný, nebo zvíře jí má trošičku jiný a my musíme vědět úplně přesně, jak jsou pod tím naším implantátem. A takže tohle je vlastně hned na začátku problém. I kdybychom chtěli podle těch map nějakým způsobem s tím kortexem komunikovat, tak na začátku u těch nevidomých ani nevíme, jak ty mapy vypadají. Takže hned jsme narazili na další podproblém velký. A to je vlastně přesně to, o čem budeme tu další půl hodinku nebo 20 minut mluvit. Jak vyřešit tohle ten problém. A to řešení možná bude překvapivé, ale to řešení je v tom, že se koukneme na spontánní aktivitu. A co je to spontánní aktivita? Spontánní aktivita, tím myslíme to, že třeba v případě vizuálního kortexu, když do toho vizuálního kortexu nejde žádný vstup, jinak řečeno se třeba koukáme, jsme na prosté tmě, tak ten kortex není úplně, přestože vlastně nic nekóduje, nejde tam žádný vizuální vstup, tak ten kortex není úplně sticha, ale stále je tam nějaká aktivita. Tohle to voláme spontánní aktivita. Jo? Ta je víceméně nějakým způsobem stochastická a není hodně, ale je tam. A taky, i když je stochastická, není zcela náhodná. A
ukazuje se, že je vlastně tvarována těma spojeníma těma a těma reprezentacema, co tam jsou, těma orientačními mapama. Je to třeba vidět z takovýchto hezkých experimentů, tohle, co se dělalo v Košce už asi 30 let dozadu, není to vlastně jakoby nový poznatek. A co vlastně tady udělali, měli vlastně nějakou skenovací metodu, kterou vlastně uměli měřit aktivitu na povrchu kortexu. Všude, kde je to bílý, to znamená, že tam je ta aktivita jako větší. A tady ukazovali takovýto jednoduchý stimul, který byl všude, prostě měl silné orientace. A tím vlastně aktivovali všude neurony, které měly třeba tuhle tu orientaci. A tu nazvali 0 stupňů, to je ta reference je jedno. A pak ty orientace měnily toho stimulu a tady vidíte ty různé aktivity. A vlastně to, co tady vidíte, ty oblasti, které jsou silně aktivované, to jsou právě ty místa na ty mapě, které mají zrovna rádi tuhle specifickou orientaci. Co ale pak udělali, je, že také vlastně naměřili hodně spontánní aktivity a pak se koukali, jestli tam nebyly momenty, ty spontánní aktivity, které se zrovna podobaly ty vyvolané vizuálním stimulem. A jak vidíte, bylo to tak, byly tam momenty spontánní aktivity, které nápadně připomínaly tu vizuální aktivitu. A to znamená, že skutečně, nebo to byla hypotéza, že vlastně ta struktura, ta organizace orientací v tom kortexu je vlastně zakódovaná v ty spontánní aktivitě. Promiňte. A je to skutečně tak, ty autory vlastně vytvořili jednoduchý algoritmus, přes který uměli vlastně z té spontánní aktivity dekódovat tu orientační mapu. Tady vidíte vlastně tu dekódovanou a tady teda tu skutečnou změřenou pomocí vizuálních stimulů a je na první pohled jasné, že tam je velice dobrá shoda. A tohle je přesně vlastně ten princip, který my navrhujeme, že by mohl fungovat u těch slepých lidí, kde vlastně spontánní aktivitu stále u nich měřit můžeme, že jo, oni nic nevidí, ale spontánní aktivitu mají. A to znamená, takhle bychom mohli teoreticky dekodovat ty mapy. Můžete si říct, fajn, takže to je celý hotový, už se to udělalo 30 let dozadu. Ten problém je, že je tam ale hned několik dalších problémů. A to je vlastně to, že vzpomeňte si, my v reáli teďkonc máme v tom kortexu jenom nějaké 10x10 elektrodové pole. Tady v téhle metodě mali prostě krásnou vysokorozlišovací metodu tisícky pixelů rozlišení, kdežto my máme prostě těch, řekněme, pixelů 100. A ještě k tomu to rozložení těch elektrod je takové, že máte jednu tady, pak jednu tady, pak jednu tady. Prostě ty mezery jsou obrovské a vlastně velice špatně vlastně samplují tu mapu. Promiňte. Navíc ty data jsou mnohem zašuměnější a podobně, protože na rozdíl od těch experimentů ve zvířatech, kde můžete všechno perfektně vyladit, tak tohle to je klinický systém, který je měsíce prostě v člověku a podobně, to se prostě nedá porovnat. Jednoduše ta kvalita těch dat je řádově horší a my jsme to teda samozřejmě i vyzkoušeli, ty jednoduché metody, které tady vlastně se na tom vyvinuly, vůbec nefungují na těch jakoby reálných klinických datech. A tady konečně se teda dostáváme k našemu modelování, protože vlastně ten problém, takže my bychom teď spotřebovali vytvořit novou metodu, která by byla schopná fungovat s mnohem horšími datama. Tohle je ale obrovský problém, protože ono je to takový problém, že ta metoda musí být velice sofistikovaná. Hodně věcí v té metodě musí být perfektně udělána. Ale tím, jak jsou ty data komplikované, tak ono to vůbec nefunguje. Jakože něco uděláte, nefunguje. Pak to zlepšíte, furt to nefunguje. Nemáte žádný jako zpětnou vazbu. Není to tak, že něco uděláte, trošku to funguje a pak to zlepšíte a trošku to líp to funguje, tak to zlepšíte a líp to funguje. Ono to prostě nefunguje. A tohle je obrovský problém, s takhle hrozně omezenými špatnými datami pracovat a něco na nich vyvíjet.
A tady právě přichází teda na pomoc model, protože pokud my bychom byli schopni v tom modelu vlastně modelovat takovou spontánní aktivitu, ten vizuální systém a tu spontánní aktivitu, tak bychom si vlastně mohli nasyntetizovat tolik dat a takové kvality, jaké chceme, nejprve vyřešit tu metodu v nějakém jako jednodušším případě a postupně ty data vlastně degradovat uměle a tu metodu vylepšovat, až bychom se dostali k tomu, že bychom byli schopni aplikovat i v reálném, na reální data. A to je přesně, co jsme udělali a o tom vám teda ještě rychle za těch posledních 20 minut povím, nebo 15. Tak. Předtím, než vám to teda řeknu, tak je poslední odbočka a to je teda tomu, chtěl bych vám představit teda vlastně ty modely, pomocí kterých to budeme dělat. Tady jenom řeknu, že toto modelování, o kterém budu mluvit, to je v podstatě takový hlavní pilíř výzkumu v mé skupině. Tohle jsou vlastně to model vizuálního kortexu, který vyvíjíme už, dá se říct, 10 let a neustále ho postupně zlepšujeme. Ten model je schopný mnoho, mnoho věcí, o kterých vůbec dneska nebudeme mluvit. Tady prostě skutečně řeknu jenom to absolutně nutné pro to, abychom pochopili ten jeden příběh, o kterém mluvím vlastně dnes. Nicméně ten celkový přístup k tomu modelování v mé skupině je vlastně takový, že se snažíme vlastně sbírat informace z nejrůznějších aspektů toho vizuálního kortexu, od jeho anatomie, od neurofyziologie těch jednotlivých neuronů, nebo právě těch pravidel, jak jsou ty neurony mezi sebou pospájeny, to je obzvlášť důležitý typ informace. Tohle to prostě bereme z literatury, z předchozích experimentů a snažíme se to všechno vlastně integrovat do jedné instance modelu, který doufáme, že je přesnější a přesnější. A ten model pak je schopen například velice přesně reagovat na různé stimuly a vlastně reprodukovat to, jak reálný vizuální kortex na ně reaguje. Nicméně, velice rychle teda ukážu tu základní architekturu nebo strukturu toho modelu. Ten model začíná tím, že máme nějaké vizuální pole, čím vlastně chci jenom říct, že mu můžeme ukázat jakýkoliv stimul, i když to vlastně dneska nebude úplně důležité. Nicméně pak celý ten model je vlastně sestaven vlastně z nějakých vrstev neuronů. To je zase proto, že mozek celkově je dobře popsatelný jako vlastně nějaká, že je vlastně zložen z nějakých vrstev. A na začátku máme dvě vrstvy, které vlastně reprezentují právě tuhle hlubokou malou oblast LGN, o který jsme mluvili, která je teda vlastně na cestě mezi sítnicí a vizuálním kortexem. A v té části mají ty neurony receptivní pole trochu jednodušší, jenom takové to, no prostě takové to, nebudu to popisovat. Co je velice důležité, že přes celý ten model, a ono to začíná už teda tady, tam právě modelujeme i tu retinotopickou organizaci. To znamená, že model vlastně v jednom rohu ty vrstvy má to receptivně pole v tom jako korespondujícím rohu vizuálního pole a zase nějaký jiný neuron v jiném rohu to má v jiném rohu. Ty jednotlivé LGN neurony se pak modelují tak, že vlastně máme nějaký vstup a ten neuron má receptivní pole, ty jsou vzájemně znásobený a ten výstup je pak vlastně jakoby injektován do nějakého modelu, biologického modelu neuronu, který už pak je schopen simulovat membránový potenciál a ty impulzy, ty spajky, které z toho modelu jdou. To, co je velice důležité pro zase tenhle ten příběh, je, že navíc ten neuron, ty LGN neurony, dostávají i nějaký náhodný vstup, který vlastně simuluje vlastně náhodnost v tom procese. A ten důvod, proč je to důležité, je, že vlastně i když na vstupu nemáme žádný vizuální vstup, ty neurony stále dostávají nějaký ten teda náhodný vstup, nějaký šum a pálí přibližně 10 spajků za sekundu i vlastně v té spontánní aktivitě, i když se jim nic neukazuje. To znamená, že
to klíčové teda je, že do toho kortexu v tom našem modelu nám vstupuje i v té spontánní aktivitě nějaká náhodní aktivita z toho LGN. Nicméně ta aktivita pak je poslána do vrstvy 4, tak to prostě je v tom kortexu, kterou stimulujeme, tak zase jako nějakou vrstvu a teď už excitačních a inhibičních neuronů, excitační řekněme červené a inhibiční jsou ty modré. Ty neurony jsou mezi sebou spojeny, zase jsou tam různé pravidla těch spojení. Jedno z těch pravidel je, že ta pravděpodobnost těch spojení vlastně klesá ze vzdálenosti od toho neuronu a těch teda pravidel je tam víc. Další velice klíčová věc je, že také nějakým způsobem simulujeme v tom modelu právě ty orientační mapy. A to funguje tak, že vlastně si předpočítáme nějakou orientační mapu, kterou ten model vlastně bude mít. A pak vlastně, když vytvářím ty spojení dopředna z LGN do toho, do vrstvy 4, promiňte, tak to funguje tak, že vlastně pro ten daný neuron se koukneme, kde v té orientační mapě je, tím dostane nějakou vlastně orientaci. Na základě ní vytvoříme jakoby schému toho receptivního pole, které bude mít a na základě ty schémy stochasticky pospájíme ty LGN neurony s těma neuronama s tím neuronem ve vrstvě 4 a takovýmto způsobem vlastně mu dodáme vlastně takové nějaké ale stochastické receptivní pole. Tak a tohle se samozřejmě uděje pro všechny neurony a tím pádem dostaneme do toho modelu tu orientační mapu. A pak ten model ještě simuluje tu další krok toho zpracování, který se odehrává ve vrstvě 2-3, kde zase máme prostě excitační inhibiční neurony, nějaké pravidla spojení a tady bych chtěl vyzdvihnout, zase těch pravidel spojení je víc mezi sebou, sumovám, ale je tady zase to jedno důležité, o kterém jsem už mluvil, a to je to, že ty neurony tady posílají dlouhé spojení, ale posílají jich preferenčně do oblasti, které mají stejnou orientační preferenci. Jo? Zase ty neurony, které mají podobnou orientační preferenci, jsou navzájem pospájeny silněji nebo s větší pravděpodobností. A to je věc velice klíčové, protože když takhle ten model celý pospájíme a necháme vlastně tu síť běžet, znovu zdůrazňuji, že z LGN nám i v té spontánní, bez toho vizuálního vstupu, v spontánním stavu jede nějaký náhodný input, vstup, tak když nám vlastně přijde do té sítě, tak může náhodně aktivovat některé neurony ve vrstve 4 a 2, 3, ale když takhle aktivuje náhodně nějaký neuron ve vrstve 2, 3, tak je větší pravděpodobnost, že ten neuron pošle ty svoje vstupy jiným neuronům, které mají rádi tu samou orientaci. A menší pravděpodobnost některým jiným. A takhle se to tam prostě všechno prostě mixuje, to je jako rekurentní systém, takže to tam všechno takto koluje. Ale výsledek toho je taký, že ta spontánní aktivita, se omlouvám, tady se rychle přepnu, protože tam mám tady jeden krátkej film. Ta spontánní aktivita pak vypadá vlastně takhle. Vidíte vlastně, že ta spontánní aktivita, toto je teda simulovaná spontánní aktivita v tom modelu, je taková, že jako je stochastická, ale není úplně náhodná. A když chvilku počkáte, řekněme teď, tam byl jasně takový jako větší, voláme to event, jako děj, nebo něco se většího stalo a všimli jste si, že najednou jako víc, nebo i teď to bylo, najednou víc těch oblastí jako bylo aktivováno. A co se ukazuje, je, že ty oblasti, které jsou takhle spolu aktivovány, jsou právě ty, které mají společnou orientaci. Jinak řečeno, ta spontánní aktivita má přesně ty vlastnosti, o kterých jsem mluvil, že byly objeveny v té kočce. A jinak řečeno, můžeme tuhle spontánní aktivitu vlastně použít teď pro to, abychom vyvíjeli tu naši metodu. Tak, a to je teda ta poslední část, kde si teda řekněme, jak to
jak ta metoda funguje a to vypadá. To znamená, máme teď nějakou to naši modelovou spontánní aktivitu, kterou teda nahráváme nějakou poměrně dlouhou dobu. Máme tady tu orientační mapu, kterou v tom modelu víme, jaká je prozatím. A celá ta metoda je založena na principu těchto korelačních map. To funguje tak, že si vždy vybereme nějaké jedno místo, pro které tu korelační mapu počítáme. A vlastně co potom to znamená? Tady tohle, ta modrá, řekněme, zodpovídá korelaci mezi tímhle tím místem, jako korelaci přes čas, ty spontánní aktivity, mezi tímhle tím místem a tímhle tím místem. A zase řekněme, tady tahle červená zodpovídá korelaci mezi tímhle tím místem a tímhle tím místem v čase, jo? Přes tu spontánní aktivitu. To znamená, pro každé místo v tom modelu umíme si dopočítat takovouto korelační mapu a mimochodem možná už tušíte, že právě ty silné korelace, pozitivní, to znamená, řekněme to, co je hodně červené, zodpovídá těm místům v té orientační mapě, kde ty neurony mají tu samou orientační preferenci jako tenhle ten původní bod. Vzpomeňme si, že chceme samozřejmě aplikovat tuhle tu metodu na ten případ, kde máme jenom to elektrodové pole, těch 10x10 elektrod. No a to vlastně uděláme. To znamená, že my budeme vlastně tu situaci simulovat v tom modelu a budeme předpokládat, že můžeme nahrávat jenom v takhle prostě v 10x10 místech toho modelu a vlastně si vytvoříme ty korelační mapy takhle pro každou elektrodu, takže pro jednou, pro druhou, no, promiňte, takhle si postupně vytvoříme korelační mapy pro ty jednotlivé elektrody, kde každá ta korelační mapa zase zodpovídá těm korelacím ty spontánní aktivity mezi tou danou elektrodou a všema těma ostatníma. Což to znamená, že vlastně tady dostaneme 100 vektorů, jo, 100 elektrod, 100 vektorů a každý ten vektor má taky 100 velikost 100, protože to jsou zase ty elektrody. Jo. Takže máme 100 bodů ve 100 dimenzionálním prostoru. No a pak ta další, jako s tím se pracuje špatně, a pak ta další vlastně intuice je, že právě protože vlastně ty korelační mapy jsou nějakým způsobem všechny determinované tou orientační mapou, tak ta idea je, že vlastně ty body nějakým způsobem leží na nějakém kruhu v mnohem méně dimenzionálním prostoru. Jinak řečeno, pokud na těchto 100 dimenzionálních bodů pustíme nějakou metodu redukci dimenzionality, třeba PCA, Principal Component Analysis, tak vlastně dostaneme něco takového. Tady se teď vlastně zase koukáme na všechny ty body, každý bod zodpovídá jedné elektrodě, ale teď už teda v tom zníženém prostoru a krásně vidíme, jak se nám tady ty body vlastně združily do takového kruhu. A teď čistě z didaktických důvodů, když jako je ta metoda aplikovaná, my tu mapu samozřejmě nevíme, ale teď jako z didaktických důvodů si můžeme vlastně ty body obarvit podle toho, jakou orientační preferenci ta daná elektroda má, jo? Kde prostě leží v té mapě. A tady už krásně vidíme, že vlastně že prostě ty orientace jsou na tom kruhu hezky namapovány a že vlastně co můžeme udělat, stačí nám si najít střed toho kruhu a vlastně úhel kolem toho kruhu nám vlastně de facto bude kódovat tu orientaci té dané elektrody. A to je vlastně ta metoda. To je přesně, co uděláme. A když to takhle uděláme a budeme teda předstírat, že nevíme, jaká je ta orientační mapa, samozřejmě do toho algoritmu to nějak nedostaneme, tak vlastně můžeme odhadnout, jaká je ta orientační mapa na těch elektrodách. Všimněte si samozřejmě, že tady tu orientační mapu prakticky nevidíme právě tím, jak je málo těch elektrod. To je právě ten problém, proč je to tak těžký problém. Nicméně každá ta elektroda má nějakou orientaci.
A tady se to můžeme vlastně porovnat s tím, jaká je realita, jaká je ta orientace na těch elektrodách, když ji skutečně změříme. A jako samozřejmě to není úplně perfektní, ale vidíme, že je tam docela dobrá shoda. Ono je to možná líp vidět tady, kde vlastně každý bod tady zodpovídá jedné elektrodě. A tady na tyhle ose ukazujeme, jaká je ta skutečná orientace ty elektrody a tady, jaká je ta odhadnutá. Vidíme, že ty body hezky sedí na ty osy identity. Nezapomínejme, že tohle je periodická, obě jsou to periodické dimenze, to znamená, tyhle ty body vlastně jsou jakoby tady, dá se říct. Dobrá, takže na tom modelu to funguje velice hezky, a tak samozřejmě hned další krok bylo ověřit to na zvířetech. Tady jsme teda spolupracovali s Xing Chen z Nizozemského institutu pro neurovědy, která nám vlastně poskytla přesně takové data, měli makaky, které byly implantované přesně s tím samým 10x10 elektrodovým polem, a ty sivé body jsou vlastně ty elektrody, které nefungovaly, protože v momentě, jak právě jedem k reálním datům, tak ne všechno jako z půlky nefunguje, takže nemáme půlku elektrod například. Nicméně vlastně tady vidíme tu orientační mapu, která na těch elektrodách byla změřena přímo pomocí vizuálních stimulů, protože samozřejmě ty opice vidí, tady to můžeme perfektně teda otestovat. A tady je ta orientační mapa, kterou my odhadujeme pomocí teda ty spontánní aktivity, kterou nám taky naměřili. A vidíme, že i na první pohled, že je tam docela hezká shoda. Samozřejmě to pak máme těch polí víc a všechno to statisticky testujeme, ale do toho už teďkonc nepůjdu. Nicméně tohle to samozřejmě je ten předposlední krůček a ten úplně poslední je vlastně jít se podívat, jestli nám to bude fungovat také u lidí. A tady jsme teda se obrátili na naše spolupracovníky ze Španělska, který v tom čase měli vlastně druhého dobrovolníka, takže na dvou dobrovolnících jsme to byli schopni otestovat. Toto jsou vlastně ty mapy, které my tam jsme schopni nebo predikovat. Tady jenom podotknu, že ta horní část toho pole vůbec nefungovala, proto je tam, to je vlastně jenom nějaká interpolace, co tam nechá nějakou v podstatě arbitrální barvu, ale vlastně ta mapa existuje, dá se říct, jenom v té spodní půlce tady u toho dobrovolníka. Nicméně, samozřejmě bychom hrozně rádi věděli, jestli je to pravda, jestli toto jsou ty skutečně orientační mapy, ale to samozřejmě u těch lidí nemůžeme, nevidomých lidí nemůžeme otestovat. To je celý ten důvod, proč to vůbec děláme. Tohle je samozřejmě problém. A proto jsme udělali takový, vlastně vymysleli alternativní způsob, jak aspoň nepřímo zjistit, jestli to, co jakoby dekodujeme, dává nějaký smysl. A ta idea vlastně spočívá na následující hypotéze. Když my prostě předpokládáme, že když budeme dělat dvojice stimulací, a teď, když mluvím, teď budu mluvit o stimulaci, myslím elektrickou stimulaci elektrod v tom vizuálním kortexu toho nevidomého dobrovolníka, když budeme dělat takovou stimulaci, kde budeme najednou stimulovat všechny elektrody, které budou mít tu samou barvu, jinak řečeno, které zodpovídají těm samým orientacím, nebo těm samým orientacím, když uděláme takovou stimulaci a druhou stimulaci, která bude na jiných elektrodách, ale zase všechny budou mít jinou, ale tu samou barvu nebo orientaci, tak tyhle ty dvě budou jednodušší na rozpoznání mezi sebou, bude to jednodušší pro toho dobrovolníka je rozlišit tyhle ty dvě, než ten případ, když budeme takhle mít dvě různé skupiny aktivovaných elektrod, ale v každý budou ty barvy nebo ty orientace pomíchaný. Ta intuice trošičku si můžete představit je taková, že kdybychom třeba měli v vizuálním poli nějakou dlouhou čáru, nějaký orientace, tak tohle se přesně jako
ta aktivace, kterou bychom čekali, že tyhle místa by byly aktivovány, a kdybychom měli jako jinou dlouhou čáru, tak by byly třeba tyhle jiné orientace aktivovány, ale všechny ty samé, protože je tam jenom jedna dlouhá čára. Kdežto taková ta aktivace hodně různých, prostě lokálně hodně různých elektrod zodpovídá prostě něčemu docela chaotickému, něčemu, co dvě takové jako chaotické vstupy jsou možná jako těžké rozeznat jednoduše. Jo? To je skutečně jenom intuice. Neříkáme, že takhle přesně to je, jenom intuice, proč jsme měli tu hypotézu. Nicméně, ukazuje se, že to prostě tak je. A když jsme teda nechávali různé takovéto dvojice stimulů rozeznávat těm dobrovolníkům, tak byli mnohem lepší v rozeznávání těchto dvojic než těchto dvojic. To znamená, že máme, řekněme, nemůžeme na základě tohoto dokázat, že jsme dekodovali ty orientační mapy, ale minimálně můžeme dokázat nebo ukazujeme, že to, co jsme dekodovali, má nějaký percepční impact. Nějakým způsobem to ovlivňuje tu percepci těch lidí. Což je jako poprvé, co se tohle podařilo udělat, vlastně zapojit nějaké kódování, které šlo nad tu jenom kódování ty pozice při takovýchto experimentech. Takže je to rozhodně první malý krůček, ale velmi významný krůček tím směrem vlastně rozšířit, řekněme, ten repertoár toho jazyku, s kterým budeme komunikovat s vizuálním kortexem. Tak já vám moc děkuji, omlouvám se, že jsem možná 5 minut protáhl, a tady jenom velice rychle nechám členové mého týmu, který k tomuto dopomohli, obzvlášť Karolina a Tibor byli specificky teda zapojení, nebo dokonce vedli Karolina z velké části, některé ty části, o kterých jsem mluvil dneska. Děkuji moc a těším se na to.